Představte si Takeshiho hrad spojený s pevností Boyard, ale stokrát potrhlejší, barevnější a zkrátka pořádně padlé na hlavu. Přesně taková je nová hra Fall Guys Ultimate Knockout, která si téměř okamžitě po vydání získala miliony fanoušků po celém světě. Bláznivé předbíhání a tahání za trencle hernímu průmyslu očividně chybělo. Jde o rychlou online akci v 60 hráčích. Navlečete svou postavu do toho nejlepšího, co máte, a zběsilá honička za vítězství může začít. Budete se muset probít několika vyřazovacími koly, ve kterých budete například probíhat skrz točící se větráky, skákat přes rotující překážky nebo si třeba krást ocas. Nechybí ale i úrovně ve stylu Rocket League nebo proklatě rychlé Pexeso. Jedná se zkrátka o něco mnohem barvitějšího a veselějšího, než co nám nabízí ostatní současné Battle Royale hry. Kolo po kole vás bude méně a méně, až dojde na ultimátní rozhodovací zkoušku. Za každou vyhranou úroveň získáváte herní měnu, ať už jste byli naprosto první, nebo třeba jenom mezi první dvacítkou. Za tu si můžete přímo ve hře zakoupit nespočet hustých převlků a barev, se kterými vás určitě nepůjde jen tak přehlédnout. Že je hezkej. Za první místo navíc dostanete další druh měny, zlatou korunu. Za tu jsou samozřejmě k dispozici ještě vymazlenější kusy oblečení v obchodě. Hru můžete hrát ve 4 hráči proti ostatním 56 soutěžícím. Výherce může být samozřejmě stále jenom jeden, a tak se připravte zaradit i svého nejlepšího přítele. No co, ty herní hadry si na sebe nevydělaj sami. Ve zkratce je Fall Guys svěží zážitek, co za chvíli omrzí. Neuškodilo by v budoucnu více miniher, nebo třeba lokální split screen, který bohužel momentálně není. Zatím Indiana si hra odnáší 8 z 10.